Ahoj, já jsem Maky, vítám dneska zase u Simíku. Dneska tady máme sladký život na moři. Ne, zase nevím ten název. No, máme tady morský pany. Teďka jsem chvilku hrála pár dní. Tady mě někde teče voda. Protože ten zvuk je úplně příšerný. No, to je jedno. Chvilku jsem hrála, takže nevím, pár dní. Ale jakoby za 4 dny mi má vyrůst dcera a nechám jí vyrůst dřív, protože jsem jí nějak asi potřebné věci naučila. A nechám jí vyrůst, protože, jak víte už z minulých sérií, ty batoleta jsou prostě na houby. Takže necháme vyrůst, jinak asi bych pokračovala dál, asi tam, kde jsme skončili. Doufám, že s touhletou konečně už vyrostu, doufám, že mě konečně povýší. Doufám v to, neříkám, že to tak bude. A zároveň i s tímhletím doufám, že mě dnes povýší. Taky nezaručuju, což je úplně na hobby. Ale co se dá dělat, že jo? Jinak s tohleto jsme furt na 6. úrovni, což je úplně na hobby. Jedem nějak pomalu, no. Já svoji dcerku probudím. Dám to, můžu tam dát takhle přidat na rozměnové svíčky, super. Ne, musí si povídat, že jo? Super a přinést smrt. Řasa oceán. To je dobrý jméno. Začalo se mi líbit. No jo, tak teďka neuvidí, jak rostu. Jinak, jo, tady si myslím, že nic nedělá, jenom možná jsem zvětšovala o trošku místnosti. No jo, zpívej si. A co budeme dělat? Psychika, motorika, společenskost, kreativita. Bude společenskost. A bude tvořivá. No jo, krásná kočen. Da samozřejmě udělám jí pokojíček. Já tady, nebo spíš takhle, jenom jí tam dám postel. A dáme tam velikou, malou postel. Třeba tuhle bychom jí tam dali. Takovou, že by měla už velkou postel, což je úplně na hobby, musíme to vymyslet tady trošku. Ty místnosti, nebo to místo musíme trošku vymyslet, protože to malinký. Proč jsem tam to zrcadlo nenechala, blbka? Sem. Dáme ho tam znova, ještě kde bylo. Teda tohle jsem tam měla s podsvíceným modrým, myslím. Ne, to jsem měla někde jinde, nevadí. Nechám to zatím takhle, hračky tady nechám, možná bychom jí se mohli ještě dát něco na kreativitu. A houpačku, že bych jí sem... To, my tohle vůbec nevyužíváme. Smola. Bude tady houpačka. Jinak jo, dala se sem fotící koutek. A myslím, že se tak jmenuje, no prostě, kde se bude fotit. A budem tam samozřejmě dělat fotky, už jsem jich pár udělala, nebo dvě jsem udělala a ještě jsem to ale nikam nedala. S dcerkou rovnou ji asi předěláme, takže musíme na mamku. A samozřejmě si ji hned vyfotím a musím umístit i někam ty fotky, které jsem dělala. Dělala jsem vlastně jenom mamku a taťku, protože jako batole tak si mi dělat nemohla. Takže jde mi přiblíct. Holka, co ti dáme? Budeš hezká, roztomilá holčina? Ne, dáme jí něco, když jsme venku, že jo, tady je celou dobu teplo. Budem hula hula, ne. Třeba tohle bychom jí mohli dát, ale nějaký triko, ne svetr. Ještě tady furt teplo, že jo? Jo, to by možná šlo. Má hezký vlasy, teda oči. Má hezký oči. Na spaní bychom tím mohli něco obléknout. Dobrý, myslím. Jo, to ti necháme a na zimu. No, vypadáš jak blb, ale nechám ti to. Má hezký oči. Ani nevím, kdo má zelený, taťka, ne, myslím. Ne, ten má modrý, tak mamka? Jo, po mamce má oči. Po mamce má oči. Tak to je fajn, že po taťkovi má vlasy. Tmavou barvu jakoby a očima po mamce, což je super. A dám jí jinou, jiný vlasy bych jí dala. Něco, co ještě jsme sem nedávali, ježiš, to je hrozný. Tohle jsem už měla asi někde, bych řekla. Taková klasika. Hmm.
Tohle jsem měla vlastně v té šmoulince, ale my jsme mohli nechat tohleto. To je vlastně něco, co jsme ještě neměli, ale ještě si koukneme. Ne, necháme jí asi tohle. A jasný, musím to dát úplně všude, že jo. A jenom možná, tu bekovku jí klidně taky nechám. Asi bych ji nechala takhle nějak malovat a tak bych asi nedělala, protože je to dítě, že jo. Lidi, děti se nemalujou. Tak, 15 plus. No. A samozřejmě určitě bych chtěla zkusit s touhletou holkou mít ve škole jedničky, aby nebyla trojkařka, ale jedničkářka. A nevím, jestli se mi to povede, ale byla bych ráda, kdyby jo. Takže zkusit to můžem, nic neslibuju. No. Tohle dám pryč. Jo, jdeme umístit ty portréty a vůbec nevím kam, protože nějak nemám volný jakože stěny. Ale možná do ložnice bychom mohli dát ty taťku a pryč. Nevadí, ještě bych si mohla klidně vyfotit tu dceru. Oni myslím, že nic nedělají, takže... Jo, ona dělá úkoly. Tak na ní počkám. To bude mít za chvilku, tak jo, za polovinu. A pak ji dáme spinkat. A ještě si možná jí dám jí najíst. To bych taky mohla, že jo? Ježky tam. Že bych ji nemusela trápit hlady. Nemí vyfotit. A dáme taky tu stejnou malou fotku. Tady se máš fotit, ne tam. No nic, tak dáme až druhý den. Dcera, mám trošku jelítko. Jak tak koukám, tak mě stále nepovýšili, což je na houby. A zajímá mě jako sakra tak, kdy mě povýšíš? Asi nikdy. Sice mohla jsem je nechat ještě tyhle ty vyrůst, ale to už necháme bejt. A proč nejdeš spát? Běž spát, tam příšery nemáš, ne? No, máš štěstí. Zatím. Jinak nechala jsem si tady, nebo koupila jsem si robota na vysávání, nebo spíše, no, na vysávání, ok. Jen tak jsem se nudila, jak jsem si ho pořídila, že jo. Rozšířila jsem o jednu část obývák a zároveň i trošku tady místo, to máme vykouzlý, jestli jste se všimli, a trošku terasu jsem musela, my se tady o to nestaráme. No, nevadí. A po mně vytáčí tyhle ty zvuky. Už je to mi... Ne, fakt mě zajímá, co to je. Tady nic neto v té koupelně, jakože nic ne... Není rozbitý a dělá to tak hrozný zvuk. Ale už to není tak hrozný. No, nevadí. Počkám si na ráno. Má kdo mě otravuje, nikam nejdu. Počkáme si na ráno a asi půjdeme pracovat s... Tak nepůjdeme, on dneska nejde do práce, nevadí. Nevím, co budeme dělat. Zkusí. Jo, ten kokos chceme udělat, tak bychom mohli jít ven. O, dcerka se nám probudila, jdeme na záchod, posprchovat a počkáme na snídaní, až nám udělá taťka. Čeho jsem si tady všimla, když jsem hrála chvilku předtím, tak jsem chtěla dát svoji manželku dát opalovat a nemohla se opalovat bez plavek, protože jsem tam měla dítě. Takže to je taková jako to, že... Ne, mě poslední dobou jim se tady nechce chodit na záchod a nevím proč. Takže to nejde. Když máte dítě nebo je v okolí dítě, tak to nejde se opalovat bez plavek. To je jenom taková informačka, co nevíte. Jo. Ten se taky jde vykoupat. Jinak znovu připomínám, že budeme mít novou sérii. Co se týče čarodějek, čarodějů a tak. Takže se na ní těším strašně moc. A teďka mi dokonce ani nejí. Holka, proč mi nejíš a furt tady máš tu blbou postel? Asi se mi to seklo. Nevadí. Ten se opaloval a mohla by si se taky postarat trošku o tu svoji jednu kytku. Já jsem říct víc kytek, ale vlastně mám jenom jednu. Nevadí. A s manželkou asi pojedu pryč.
teďka nevím, jestli moje dcera půjde do školy, doufám, že jo. Dobrý, půjde do školy. A tak s touhletou se půjdem podívat na to místo, jak jsme chtěli ten kokos, který vlastně stále nemáme. A bylo to tady u těch mých sousedů. A vlastně bych mohla mít i kamaráda, že jo. Super, já tam vlastně syna u té svý druhý rodiny, co hraje jakoby mimo natáčení za kamerou, jak se to dá říct. Tak to mám syna, takže už mám budoucího manžela pro svou dceru. Zaklepat na dveře. Jdu si taky pokecat, jste nevím, jestli budou doma, ale očividně jo. Mají to taky hezký, rychle jsem to tady přeto, ale tady mám toho syna, taky bych se mohla s ním seznámit a vlastně bych ho mohla i někdy pozvat k nám domů. To já nějak myslím dopředu. Teďka tady mám Caleb, není tohleto ten upír? Teďka mě to mate, ale přijde mi jako ten upír. A pro je to prodejce, no to je jedno. Já jdu hledat svůj kokos a zase nevím, kde byl. Kde byl kokos? Tady byl, ne, kokos. Už tady není. Ono mi to zmizelo. Ne, třeba koukám někam jinam, že jo. Se nevím, kde byl. To je špatný. Ale tady je, ne. Tak jsem si to myslela blbě. Špatný. Lidi, kde jsme viděli ten kokosňák? Zase nevím. To je špatný. A, že by tady? Kokosovník, mám to. Ona se chce jít koupat, jo. Tak se pojď ale koupat sem, protože to je celkem blízko, i když ne. Špatně, pojď se koupat sem. Je to blízko, jo, tady jsem vlastně stavila. Jo. Jak jsem se trošku předstěhovala, nebo jsem trošku, no víte co, neslem. No tak zkusíme počkat, jestli nám vyroste kokosňák, což si nemyslím, což je blbý. A ten kokos prostě nikdy nezískám, jednoduše. Jaha, já jsem si spawnula svoji lodičku. Dobře. Tak se jdem někam zaplachtit. A ještě nevím kam, ale. Nemají tady někde tu bojku, že bych si tak jako pokecala? Nemáte bojku? A tady, no to až na druhé straně. A tak. Jdeme sem zaplavat projet se. Budeme trošku víc plavat projet. No jak se to vezme. A jdu si trošku pokecat, že bych si pokecala s delfínem. To jsme vlastně dělali jenom úplně v prvním díle a chce se jí na záchod smula. A mohli jsme se teda pokecat s tím delfínem. A vypadá to, že můj manžel je ve vodě, má vousy, ale píše to, že je doma. Není doma. Sakra, jí to nějak dlouho trvá. To tam bude až do zítra, než ona přijede. Projet se, no tak na to kašlejme, jdeme domů. Jedeme domů. Uj, to už byla na záchodě. Nějak, řasa. Jo, zase přišla ze školy, tak se starej o sebe. My jedeme domů. A budeme se učit s tebou. Teda sice nevím jak, jenom bude dělat prostě úkoly. Jo, a mohla bych si ji vlastně taky vyfotit, jdem tě vyfotit. Budu mít sexy fotku, doufám, že už tam bude. Dáme taky tu střední, otočíme to. Krasavice prostě. A jdem to vystavět do těch pokojů, konečně. Takže inventář, fotečka, to dáme hezky sem. Možná my jsme tam mohli zarámovat. Tmavé dřevo. Bude vypadat líp, tady dáme taky. Tmavé dřevo, manžel mi dá taky fotku. Krása. A dáme taky zarámovat. A vlastně mě fotili takhle. O, vypadá to fajn, si myslím. Vlastně my jsme mohli udělat i skupinovky, se tady dělají, myslím, že. Vybrat pozadí samozřejmě a to vyfotit, udělat skupinovou fotku dětí. Jasně, to můžu jenom dospělých a dětí, no tak to je na prd. Jsem chtěla jako syn s dcerou. Prý ne, no až zítra. Nebo spíš až ji nechám vyrůst.
No, s dcerou jdu dělat, možná se o ní jdu trošku postarat a půjdem si dělat domácí úkoly. No a zatím to vypadá, že možná třeba dceru nebudeme mít mořskou panu. Uvidíme, to se asi necháme překvapit, protože není nemá tady takový to... Tohle. Nemá. Špatný, třeba bude mít prostě normálního člověka. Uvidíme, necháme se překvapit, já možná budu dělat ještě jídlo. A dáme... Makarony se sýrem. A to byla nějaká rychlovka. Jsem se stačila jenom napít a už to měla udělaný. Hrozný. Nějaká rychlovka. Já s touhletou začínám opět kreslit. Nevím proč, ale baví mě to, aspoň zabavím, když jakoby nic nedělá. Dcerka už teda má domácí úkol. Už má domácí úkol, takže super a zábava, jak se budu koukat na telku. Vůbec nevím, do čeho bych asi vedla tuhletu, jakoby tu dceru, až by byla velká, tak jakoby co by dělala jako za práci. Vůbec nemám předtuchu nebo šajna, co by dělala. A furt mi ho nechtějí povýšit, jo, to jsou potvory. Příšerný. Tak dáme spát, ale bude taky chrápat. A počkáme na nový den. Konečně půjdeme dneska do práce, nebo budeme něco dělat vůbec. Prozkoumávat přírodu a vzít vzorky z oceánu, takže to je super, to máme za chvilku. Já zatím tohleto asi postříkám proti plevelu a seberu, nebo prodám spíš. A jdem prozkoumávat a sbírat vzorky. Sice teďka už si nepamatuju, co se musí prozkoumávat, to už jsem sakra dlouho nedělala. Ale vzít vzorek, vyfotit to nechci. Vzít vzorek, tak prozkoumáme naší oblíbenou jeskyni. Jinak lidi, kdo bude tohleto dělat, abyste získali to ovoce, tak buďte trpěliví. Vím, že se právě ségra mi říkala, že jí to nejde. Tak buďte trpěliví, ono to prostě půjde jednou. Takže buďte trpěliví. Takže ještě potřebuju pár fotek a prozkoumat to. Teďka je úplně na huby. Jak? Jo, on mi chytá. Sakra, co ještě můžu prozkoumávat? Jo, ovoce ne, můžu prozkoumávat, ale teďka nevím, kde je ovoce. Je blbý. Sakra tady. Možná prozkoumávat, super. Škoda, že tady zmizel ten ananas, teda ten kokosňák. Je fakt škoda, ale co se dá dělat? Dáme prozkoumat a vzít vzorek z vody. Tak se bereme vzorek vody. Jasný, super. A jsem se ani nevšimla, že dcera mi šla do školy. Jsem to ale matka. A vrátila se ze školy. Ne, tak bacha, už se nám to změnilo. Tak nakonec bude. Super mořská pana, takže je to super. Budeme rovnou dělat domácí úkoly. OK, máme to, já si myslím, že počkáme ještě na svýho manžela, než se vrátí a uděláme snídani. A doufám, že dneska už nám ho povýšej, teda doufám. Nemám to zaručený, ale snad jo. Tak prej ne. Jo, to je špatný. No, tohle bude takový kratší díl asi, ale nechám to takhle a uvidíme se u dalšího dílu. Určitě mi pište nějaký napady, co byste chtěli zkusit. Nebo kam bychom šli, nebo co bychom s těmi dělali. A uvidíme se dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus.